Hello everybody, vítáme duchy internetu u této hry, kde budeme pocházet duchy, teda budeme pocházet městem duchů, také známé jako Moskva. A ty šťastlivé mě žitelé toho rajského городka. Сталкеры дерзкие, на поверхность почти каждый день лезут. Но там волыны ищут, маслины, технику действующую. Без них метро бы уже давно скопытилось. Иногда на их жмуров набредаешь. Они как камень твердые, замороженные, но чистый снеговик в одежде. Ты зал обыщи как следует, вдруг тут есть еще один схрон. Они часто на поверхности схроны мастырят, куда добычу стаскивают. Так что ты давай, гляди в оба, ищи. И наверху у тебя не будет проблем ни с патронами, ни с фильтрами. Так, что тут у нас? Ага, фильтрик пригодится. Tu hezky okrádám mutvou, dámy a pánové. Tu ty maslínek nasypala. Teď já to tu vykladu. Jeho loot. On už stejně nepotřebuje, dámy a pánové. Tak zadvinuli dalše. Tak jdeme, souduhu. Jdeme na tu pekelnou pocházku městem. Takže теперь зырь сюда. Нам нужно добраться до вентиляционной шахты, которая ведет к Сухаревке. Там мы с тобой попрощаемся. Мой калаш станет твоим, ну как добазарились. Да, пане, нигде ты мутантос эмагремос. Пацан, начкуйся! А это пан Витас во сне. Держись в укрытии. Если мы такого урода на открытом месте встретим, начкуйся в любую щель. Их тут демонами кличут, но лично я называю их суками. Вот он, мертвый город. Добро пожаловать домой, Артём. Я пану вам тут иду фильтры с того его писания. Я меня пану вам спойлер... Давай, прыгай, я тебя поймаю! Подскать, спаду... Йо, я меня пану вам спойлер спаду не мэ. Mimochodem, Artyom, on neumí plavinkat. Tak to z mě tak neprete, a? Teď jdeme, dámy a pánové. Musíme jít studi. Přijde tebe obejít to, Artyom. Ty nevstupaj v lůže, oni radioaktivní. Oblučíš se v 2 sekundy. Von tam, vidíš zdání s воротами? U něho ve dvore vchod v šachtu, tebe tuda. Já tě budu ждať v zdání, tam je ukryvpozice ordena. И не тормози. И главное, Артём, главное, не ешь жёлтый свет. Дамы и пане, так же бьезиме и алдегамп. Что сека? Я сам пьез запомнил на ту зимом толе. Takže dáme pane, takže půjdeme, samozřejmě toto musíme pozorně vyklást a proč mi to sekata a jak to vůbec je možné. A mě to teď trošku ujistí turisticky, nebo se pánové mutanti klid pání mutanti. Dáme pane, musíte mi někdo vysvětlit, proč mi tahá zamzává. Tf. Dáme panuje tahá seka. Prostě seka. What the fuck? Tahá regulárně seka lidi, chápete to? To určitě dělá ten epic. Za to může epic. Dáme panové, za ty seky nemůžu já ani můj posítat, za to může epic. Dobře, teď si jdeme dávat a mě docházejí pod filtrícky, kolik máme filtrícků. Dobře, teď jich mám víc, než jsem osekával. Nebudu zachraňovat duchy a počkat, to je asi temný.
Soli ho si vesená si jeze dobý konec, jeze vás musím odpálit. Nedává smysl vůbec. Jako tady ta zmuza klisická. Dobře, jdeme Dallas. Těmito ruskými kancelářmi. Co to je jako? Co to má znamenat lidi? Co to má znamenat tady? Ale to má hod, ne? Myslím, že těm mutantům je možná trošku zima. Au, dámy a panové, postaha seka, já to nechápu. Umívám, a posledně teď spadu do vody. Co to je za sychota? Jak to mám zvadat, lidi, to je kopinase. To jde zvadat. To ani mistu video, hele, nemůže zvládnout. Dámy a pane, nevíte, kudy se jde Dallas? Ne, jo, to jde otevřít. Zase tu je klisa, bože. Tak klisická tuto sku doklisila. Jak se utírala maska? Ne, jo, už počkat, vím, jak se utírala maska. Takhle. Tak brokovnická. Tady nic není asi. Boha. Jim jako můžu, ale pak jak si bude spatý konec, takže je mi líto toho. Vete to, že je prostě dobrý konec, spatý konec a dobrý konec je spatý konec a no. Je to trošku sycho. Co to bylo za pípání? Já se asi dusím. Teď nevím, co je. Ty, co mi je? Ha. Co teď se jde kam, já mám to zkuské vozu. Jaké sileny tu jsou, z doby kdy tu padalo bum bum blekeke. Ne teda bum sakalaka. Tak boha. Ne, pane, to trošku nebyso. Tak pojďte soudruzi klisicky. Pane Kristovi, co to je za nesmyslnou klisu? Smut klisám. Kde jsou ty klisy? Já nechápu ty klisy, co to je tyhle mutanti jedni. Mě ten mutanti, nemám na vás time. Nemám sas na takové zklisí mutantíky. Dámy a panové, víte co, prostě dáme speedrun. Jestli to zvládu speedrun, jestli bych to nezvládu já. Tak to je set popuje, co jsem takhle poběh. Ale jak si nemáme lékárnicky. To si je to skupobem, jestli tomu tady hole, tady na povuchu. Dámy a panové, pokud by vás zajímalo, mluvím sastesně sesky a slovensky, tak to je proto, že některé slova, které mi nejdu moc vyslovit dobře sesky, říkám slovensky, abyste mi lépe rozuměli. I když nevím, mluvím rychle, nejspíš i super nahaz nebo potichu, takže asi ne. Dámy a pane, takže jdeme zkus tuto zeď, nebo zampesetěné dveře. Jdeme holet dement. Takže půjdeme holejskem.
Dámy a pánové, já nechápu, proč mi to sekal, asi má tento enzym nebo tale ledux velice. Já zapomněl na pasti, že tu jsou vlastně. Já se tu pokazte, kdy tu jsem si zabiju. A nemám lékavnicky, tak to je fajn, dámy a pánové, takže umřu na past. Stále zju. To je zajímavé. Každopádně, dámy a pánové, tato Redux verze asi je jak možná losa na povuchu. Nebo nevím, nebo prostě můj posítas má problém zvládat tu Redux verzi společně s natásením. Tak... Jsou to b... What the f... Dobře. Tak kudy se jde teď? Myslím, že to je tudy. A do písy, please! Tak, bum, sakraka, dámy a pánové. Bum, sakraka. Dobrá, takže tudy ne. Tak, nebudete tu ozývat tuto mutvolku. Když si by pak mohli chudáci vyhadovět. A co to je za bytosti? To jsou asi... Co to je? Takhle. Já vlastně můžu mízit. Když mám tuto zbraně. Dámy a pánové, teda duchové, pokud to někdo vidíte a rozumíte mi, napište, co to je za organismus. Nejspíš to je nějaký sblouk, ale možná i jaksi nejspíš je zmutovaný jakýsi. Ty mutvory jsou tak stědle, dámy a pánové. Ale doopak by tady venku, já nevím, ten sníh nebo něco, je tu prostě moc nalosné. A boj, pane Bourbon. No ty mě napugal, parень. Rád, že spravil se. Já честно говоря, думал, že ty уже жмур. Почти пришли, еще один двор остался. A filt tu, mám bych se tu udusil na koronavirus, dobře. Na koronavirus se asi neudusím, víte, dámy a pánové. Teda duchové. Dobře, ty seky. Myslím si, že toto bude nejvíce zalagovaný díl z této série. I když se nevím, myslím, že se jde na povuch se půjde jistě tak sykat asi nebo dvakrát, takže to je trošku jako blbý. No jasně, že to slyším, kámo. To jsem hluchý, že to neslyším. Nebo co jako si myslíš? To je jasné, že slyším, jak tu zvou nebo ví a svolávají se tady ty kysinky. Umři, satané. Bum. Krysa, blem, dal si krysa, tak to bylo jaksi mimo. Co, dámy a pánové, co se děje? Jako, co se děje, to je za invazi krys? Co to je? A kam zmizeli všichni? Když to ten Bourbon zvládá, on má prostě, buď to má sítě, nebo milion lékavnicek.
Nebo fakt jinak nechápu, jak se dělá bolest. Plus umři ty bytost spekeliena. Umřete vy démoni jedni. A dokonce tu jsou dva démoni na nebi. A sakra. Tak se poletíme, dámy a pánové. Au. Tak to bolelo malinko. Teď bych si vzal filtru, au. Teď jdeme, pane Bourbone, pomoz. Rychlo, dosah ty, pan Bourbon. Musíme si zít Bourbon, pan Bourbon u sebe má usitě dobrý Bourbon. Мы возвращались в метро. Я чувствовал, что мне в нем уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился. Где же мой настоящий дом? Да хоть на Сухаревской. Тем более у Бурбона там были друзья. Так где мы? Слушай сюда. Станция под контролем братвы, но неправильной. Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда свинтить. Musíme tyhle být opatrní, sesouvat si tise. A on tu okamžitě prostě jde s ním přímo do zajetí. Первый пошел. Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут. Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон. Да ты базарить научился. Молодца! Давай мне к пахану нужно, у меня к нему дело. К хозяину? Ну, конечно. К хозяину так и хозяин. Куда ж тебе, как не к хозяину? Ладно, хорош. А то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай. Давай сюда рожок. Dámy a pánové, to je úplný stealth master tohleto. No ale jak milé uvidíte můj stealth, tak vám z toho asi paske se vká. A mě taky. Да нет, тут ни хрена, только крысы. Ладно, тогда снялись. Co si pamatuju, tak mi říkal, že když mu pomůžu se tam dostat, tak mi dá svůj kalach. Tak myslím jako, že už si ho nebude posebovat. Dámy a pánové, já zde chodím tímto tunelem. Takže No. Dámy a pánové, to jsou banditi, takže ty bych měl moc jako úplně na poldu zabíjet. Myslím, že bandity právě můžu normálně zabít, ale jako nevím, nechce se mi moc zabíjet. Budu je zabíjet, ale dokud jako můžu být stealth, tak post bych jen měl zabíjet. Dámy a pánové, tomhle videu bych udělal dvě mise, nebo tahle myslím, že je jako hodně klácka pávě. Hup, sakra, to není asasin. To je blbý. Já posebuju asasinské díky, které dávají instakill do havy. Sakra, co to je? Ta pistole nefunguje. Dámy a pánové, mě podali jako automaty se zase sílet peníze klipu. Dámy a pánové, myslím, že mě v tom obchodě oklady. A sup.
on mě neviděl dobře, to je zajímavé, jako tady ten bugující se pán. Kilometek, tak nic. A vojky, pánové. Au. Au. Lidskému. No čo, pacany, vidíte ho? Tak. Tak. Au, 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 pak tu je. Tak kde je zamseno? Takže já bych jim, myslím, že panu mě moc na tomhle tunelu trochu zima. Tak toto zku, jistě jenom dámy a panové. Ježíš si Kriste, hosy. Díky za náboje. Hosy, víte co, když už to tu hoří. Jako ten granát vůbec nefungoval. Nebo bomba, nebo co to je. Ehem. Pane, pojďte sem, pane. Jsou tu výhody náboje za rozumou senu. To s autou neumí pískat. Tak pane, pojďte sem. Blikikikiki. Bum. A blikikikiki. Bum. To je automová ultimátní pandemie, panové. Tak píkeme si tu hezky něco a... panové, tady máte malý pozdav od Altioma. Tak, to by bylo. Jdeme za vás. A kurva! Jak mi dochází vesení. Počkat, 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 to je tohle. Já myslím, že to je. Já myslím, že to je ve dvojce. Tak. Tenhle chlap, ten, to jsem tu jenom počkal, dost mě se klapil a. Aha, on tu fetoval něco a. To je velmi divná droga. Co to je za drogu? Na mě úplně pojebala ovládání lidi. Počkat, tu zbaň automa... Sakra. Počkat, jak to mám... Jak to... Teď už nejsem sjetý, díky bohu. Dámy a panové, tak to bylo zajímavé. Mám pocit, že tu už je konec úrovně. Kdo ty přitašil s sebou, ublúdina? Odpovídaj, gad, nebo pačku snesu. Je to jednoglasí nebo jednokor? Artur! Co za... Tak jste se zabili navzájem, vy bolsy. Nejlepší přítel Altioma a temných je tu. Můžeš opustit svoje oružie, junáša. Pečálný, no ožidajemý finál dla takých, jak on. Moje imě Хан. Предполагаю, что нам лучше немедленно покинуть это богом проклятое место. Коллеги этого несчастного сейчас появятся тут, а я предпочел бы избежать нового кровопролития. Я возвращаюсь в Тургенский. Здесь
на Сухаревской. Влажновато для моих старых костей. Если предпочитаешь разделить судьбу своего товарища, разумеется, можешь остаться. Dobře se, pane Chane, Bourbon u sebe nic nemá, tak nic. Počkejte, něho vývaz jako zajímavý, posmutý vývaz. To je jako to f. Štož, moudré řešení. Tak jdeme. Появление Хана стало для меня полной неожиданностью. Хотя и чувствовал, что кто-то помогает мне из тени, когда я сражался с бандитами. Хан сказал мне, что я не виновен в гибели Бурбона. Но мне все равно было жаль моего первого напарника. Дамы и панове, тут-то бы был конец тето... Не вим, просто это конец тото видео. А пистя ту будеме Ханусем... pocházet tu neviduchu, takže Suspus Chan s vámi.